Ahoj, opět se vám hlásí doktor Zec s dalším dílem z naší speciální série z Worldbox God Simulátoru, ze série z České republiky, kde právě prochází útok na Ostravu, nebo dochází k útoku na Ostravu a dochází také k zabrání poslední ostravské vesnice a tím pádem Ostrava už nebude. Ostrava doostravovala, takže další vypadlé město z naší série Ostrava hned takhle na začátku a už se nám to tady trošku tak nějak zmenšilo, zredukovalo, těch měst není tolik. Já jsem nedal tento nějaký počítadlo těch království, který by nám tady někde ukazovalo, já nevím, někde v rohu, kolik jich je. Možná třeba do příští série, teď už by bylo dobré, kdyby to bylo jako od začátku, a teď už to asi dávat nebudu. Pojďme si to podívat, kolik jich teda jako ve skutečnosti máme. Máme jich tady 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 jich stále je, ty krásy, okay. 20 vesnic, 20 království. A já jsem si říkal, že mám nějaký dobrý FPS, že jsem měl 35 FPS a proto byl zapauzovaný. Teď mám 12, ty krása, ok, 12. Když jsem měl aspoň 15, tak to je super, ty bláho. To nikdy nedohrajeme s takovouhle. To nikdy nedohrajeme. Hele, já normálně snad zase uvolním trošku, že bych tady udělal půlku populace, ale ono to bohužel hnedka bylo zpátky, tak to asi nepůjde. No, pojďme se podívat teda, co se děje. Já to nechám běžet tu hru a urychlím to, aby to... Takhle bychom tady jenom s tím pětinásobkem bychom tady strávili ještě kolik epizod a to je nesmysl. Takže já to pak nechám běžet, urychlím to během editování. A... jo, máme tady Františkovy Lázně, máme tady Klatovy, máme tady Nepomuk, Rakovník, Louny... Roudnice je největší, vojenský. Myslím, já jako rekapitulaci, já to pak nechám běžet. Během toho bohužel já to nebudu moc nějak zoomovat nebo sledovat. Ono taky technicky za to, jako to zoomování je dost teďka obtížný, přitom jak se to seká. Tak já budu se pak do příště vymyslet nějakou menší mapu. Ale je šílený. Takže uvidíme takhle celkově nějaký přehled, hezký, velký. A uvidíme, jak se to rozšiřuje a zabírá. Já do toho snad něco nakomentuju taky. Ale já teď si pojďme podívat, jak jsme na tom. Kdo je největší? No, populačně je to Roudnice s 262 lidmi. Uherský Brod má 2500 a 267 vojáků. 351 vojáků, nejvíc vojáků asi mají Klatovy. 9 vesnic, 2439 lidí. A pak už tady ještě tisícovku obyvatel má Nepomuk, pak už to jde dolů, už je to po tisícovku a nejmenší, dvě nejmenší království Velké Meziříčí a Znojmo s pouhými necelými 400 lidí a tady téměř 300 lidí, tak to jsou dvě nejmenší království, jsou v nějaký válce, nejsou ve válce. Já myslím, že teďka aktuálně jediná válka je proti Vyškovu, Vyškov je na to blbě. Na Vyškov točí Havlíčkův Brod, Brno a Velké Meziříčí, takže Vyškov dostane asi počuní, jak se říká, a uvidíme, jestli to přežije, jinak myslím, že nikdo jiný jako nikde neválčí. No. Mohelnice, Hranice už taky neválčí, ta doválčí a Zlín, nope, a v Čechách to taky nikdo není. Ani, to je Brno, okay, ani Klatovy neválčí, jo. Takže my to necháme běžet, uvidíme, jak se to vyvine. Počkej, já tady dám krásný... My máme teprve rok 172, ty bláho, vemte si, že já teďka jdu jednu sérii, tam jsem to nechal 500 let téměř a měl jsem tam podobný počet obyvatel a ta hra jela mnohem líp. Tohle je brutální, tyjo. To jsem ještě nezažil tady ve Worldboxu. Tak jo, jdeme na to. A brutální je taky to, kolik ještě stále zbývá těch království. To je naprosto zajímavý. Je to hrozně zajímavý, kolik jich ještě zůstalo, jich přes 20, ne? Tak schválně kolik z nich zůstane do konce tohohle videa. Já to už vím, protože tohle to dokumentovávám z postprodukce, řekněme, a už tuším přesně, nebo mám to číslo, kolik království padlo. My vidíme, že zde ještě několik takových těch menších, jako Velký Meziříčí, je tu Znojmo dole na jihu. A já jsem to samozřejmě nevydržel, protože to se fakt sekalo tohle a dal jsem zase tu minci, tím pádem jsem vyhubil polovinu obyvatel, ale ono, ta polovina zůstala asi jenom pár let normálně. Tohle mimochodem je zrychlený fakt mnohonásobně a celý teďka asi 6-minutový záznam jako zrychlený jsem natáčel hodinu a 20 minut, jo, takže my bychom to hráli opravdu neskutečně dlouho. Tady vidíme Havlíčkův Brod, jak se, respektive Uherský Brod, jak se zakousával do Havlíčkova Brodu. Já nemůžu ukazovat myší nebo něco, jen můžu komentovat. Humpolec zde bude teďka přicházet to velký území. Ale jako první padly Slavonice, ty zabrali právě Humpolec. Teď jsem to nevydržel a vyhlásil jsem všem zášť, v podstatě dal jsem všem zášť a tím pádem si vyhlásili válku navzájem, aby se to opravdu hnulo, protože to je zaseklej, zamrzlej souboj tohle video, ty království mezi sebou nic nedělají, jenom tak jako vyčkávají a na to opravdu tady asi nemáme čas. Padla kolonie Brna, Klatovy se propojili, takže to je konečně celý tý jihozápadní Čechy jsou takhle propojený, Klatovy je ovládli, Humpolec tady přichází o velká území, Velký Meziříčí tady zabralo tuhle vesnici a Humpolec asi brzo skončí už. Mezi tím tady skončil Vyškov a skončilo snad i Brno, ty bláho. Jo, Brno taky skončilo. Skončil nám i Rakovník, hele, jako mizí to rychle, jakmile to pustíte a vyhlásíte zášť, tak to je jedno království za druhým, takže Brno, všechno Brno a ten Vyškov to pohltil Uherský Brod, ten typ, jako, ten se tady snaží obnovit Velkomoravskou říši, nebo co já vím. Humpolec skončil, Humpolec už není, Hořice, ty překvapili, všichni jsme sázeli samozřejmě na ty největší hráče před x epizodama, že jo, kdy jo, Klatovy, jo, Roudnice, ale Hořice, kde se vzali Hořice, jako ty exportují trubičky do celého světa, mají za to neskutečný asi finance a dokážou zhodnocovat ten svůj export, ten svůj vývoz, no. Z těch nejmenších se zatím drží furt Velký Meziříčí a Znojmo, máme tu i Mohelnici, ale já mám takový pocit, já vím moc dobře, že brzo padnou. Zlín mimochodem padl, ten se tady krásně bránil, já myslím, že to budu stíhat všechno tohle komentovat, já jsem si to tady vypsal dokonce, postupně jak ty království končily a absolutně to nestíhám už v téhle fázi hry, takže teď by mělo brzo skončit asi Velký Meziříčí. Myslím, že Hořice ho ovládnou. Havlíčkův Brod tady přišel, byl rozdělen a už ho pohlcuje Uherský Brod, ten je šílený, jak je rozlezlej. A tady i Louny, myslím, že tady někde padly. Ne, Louny jsou tady. Co tady padlo? Ne, tady byla Mohelnice rozšířená trošku ještě dál, tady dostala nahoře na severu Čech u Turnova, tam měla nějakou vesnici, tak tam se rozšiřovala. Ale to Turnov zatípl. Mě by zajímalo, co je tady pod Lounama. Mezi nápisem Louny a Roudnice to fialový, to bude asi od Františkových Lázní, nebo Uherský Brod možná. Tak Havlíčkův Brod už poveze pouhá jedna vesnice, stejně jako Velký Meziříčí, který 70 něco obyvatel, to brzo padne. Havlíčkův Brod něco málo přes 500, ale taky asi dlouho nevydrží, Znojmo pod 500 dokonce a to už taky padne. Mohelnice, jo, teď má Mohelnice tu vesnici. Mohelnice se tam snažila rozšířit, aby zachránila, co se dá. Nepomuk přichází o jednu vesnici za druhou, tady končí už pod 1000 obyvatel, měli snad 17 dokonce, jedna vesnice končila, tady další, všechno to zabírá. Hořice, tyjo, přes 6000 obyvatel, kolem 6000, Velké Meziříčí, konec. By mě zajímalo, protože jak jsou všichni fialoví, tak se to blbě odhaduje, kdo je kdo, zvlášť z tohohle záznamu, ale ano, Nepomuk končí, padl, Mohelnice se tady zachraňuje a Žamberk na úkor Žamberka, který mu zabírá jednu vesnici za druhou, ale nevím, jestli to bude stačit. No a tady jsme skončili i se Znojmem, to padlo, Hranice dobily, já nevím, jestli Hranice zvládnou Uherský Brod, asi ne. Typoval bych to do budoucna, že teď už teda mimochodem na řadě Havlíčkův Brod, tak sledujeme Havlíčkův Brod, ale Typoval bych to, že Uherský Brod asi pohltí Mohelnici, případně Žamberk, a bude buď to na hranici, anebo, nebo bude souboj s Hořicema. To je taky možný tohle, protože dost často se střetly dvě ty největší království. Já furt tam házím zášť, protože oni vždycky se hodí do nějakého konfliktu, vyhlásí si válku a pak nic nedělají. Jo? Pak tam sedějí, stojí, ležejí, prostě nebojujou, nedobývají. A to, když prostě máte 1,5 hodiny puštěný video a snažíte se to natočit, tak je to docela takový lehce frustrující, že ti vaši tady poddaní se nechtějí masakrovat a nechtějí dobývat. Hořice překvapila nejvíc, si bláho. Hořice 7 000 obyvatel, ty krásu. Roudnice má velkého konkurenta. Klatovy myslím, že furt drží tu jako jednu z největších armád. To každopádně. Uherský Brod se nám leze tady dere na 10 000 obyvatel a je dost možný, že já nevím, jestli to překoná v tomhle videu. Budeme sledovat, jestli překoná 10 000, vypadá, že ne. A já jsem si říkal, že by bylo ještě dobrý po tom, co jsme prošli tím zrychleným postupem, který mimochodem trval něco málo, přes 100 let, jenom 100 let, hodinu 20 minut jsem to měl puštěný a jenom 100 let. Ježišmarjate. My jsme zatím jenom pouze 281 let měli na téhle mapě. Tohle opravdu jako nedoporučuju moc asi lidem tu mapu jako stahovat, já musím udělat nějakou menší. Ono myslím, že na tom Discord kanálu jde to převíst. Tak já jsem to nechal převedený, jakoby tu velikost tak, jak byla, ale myslím, že to jde jako si zmenšit, nechat si to zmenšit, tu mapu tam. Uvidíme nějak, to vyzkouším do příště. Každopádně by bylo dobré se podívat na pár detailů, to znamená třeba seznam kultur. Ano, my nemáme ještě ani plně vyvinutý kultury, jo. Ty kultury jsou furt největší 39, kde je nejvyvinutější. Asi 39 tady je, 29, 30, 33, 33, 27... OK, 39 je nejvyvinutější kultura a já nikdy nevím, jestli se dá kliknout na to tak, abych mi to zobrazilo ta království, která mají tuhle kulturu. Mám takový pocit, že ne. Fuapap. Stromečku táhni. Nevím, která to je. No, to je vždycky, ty kultury jsou tady tak jako trošku ještě nešikovně udělaný. Fuapap. Tak se podíváme, jestli to nebude vidět někde tady v tom seznamu těch království. Asi jo, tady to není OK vidět. Tak z těch největších kultura, ne, projdeme to, mě by to zajímalo. Fuapap. Možná můžeme dát kulturní, dá se nějak kulturní vrstva kultury, tak blbec. Fuapap, ježiš, tady to hledat. Wow, těch je docela hodně, to jsem nečekal, že jich bude tolik. Tak jo, Čechy nebo Morava? Už jste to našli? Už to vidíte? Já to nevidím. Já to budu muset projít sám postupně normálně. A nebo jestli, jak to mám odzumovaný? A tady! Aha! Takže Jižní Morava, Brněnsko, Jihomoravský, Brnovenkov. No tak pocházím, mimochodem tady kousek takhle. No dobrá. Tak to je krásný. Tak tohle je nejvyvinutější kultura. Tam bylo co původně? Tam bylo Brno, Vyškov, něco takového, že jo? A teď to patří Uherskému Brodu. No tak to je ta kultura nejvyvinutější. A pojďme ještě mrknout na ty království jako takový. Populačně dominuje Uherský Brod. 9947, skoro 10 000. Hořice, jako s jasným odstupem, 3000 téměř, 7068 a Klatovy pak 5800, pak se to drží poměrně blízko, 4945 Roudnice s Hranicema a pak je velký skok zase a tam už se to zase drží tak nějak u sebe, Louny, Žamberk, Mohelnice, no a Františkovy Lázně na posledním místě. Mimochodem za tu hodinu 20, za těch 100 let, který jsem teďka jako urychlil, Františkovy Lázně bylo jediné království, které, ač bylo ve válce se spoustou království, a ještě jsou, tak bylo jediné království, které nepřišlo ani nezískalo žádné území. Nepřišlo o území a nezískalo území. Možná měli tady tuhle vesnici, nejsem si jistý. jestli jsou ve válce s Roudnicí. Jsou, OK. Oni jsou ve válce s Uherským Brodem, to se těžko válčí přes celou republiku v podstatě. Roudnice, dobrá, Žamberk taky těžko se válčí a Mohelnice, no tak to je ještě horší. Takže ty války tady úplně nejsou ideálně rozprostřený. Jak máme na tom tu rychlost? Ono mně přijde kolikrát, že je lepší to mít na tu jedničku, než na tu pětku. Asi ne. Máme to na pětku, já mám teďka krásných 7 FPS. 5 FPS. Tykrát 6. Oh my god. To není dobrý. To už ani zrychlení mi nepomůže. No má 41 000 obyvatel. To Worldbox. To, co dřív padne, Worldbox nebo já. Mohelnice mě překvapuje, jak si tady dobývá ty vesnice tady na severu Čech. A zabírá Žamberku. To bude, to jako pokud se podaří jednomu nebo druhému zvítězit. Oni spolu válčí, neválčí spolu. Zajímavé. Kdyby spolu válčili, tak by se mohli pohltit navzájem a tím pádem by posílili a byli by konkurenceschopní, ale to asi ne. Klatovy, ale mám jaký pocit válčí s Lounama, ne? Ano, ano, Louny, 58 vojáků pouhých, kdežto Klatovy mají těch svých 338, což je šílený. Mimochodem jako nejvíc vojáků aktuálně samozřejmě Uherský Brod 938, ale když bychom to vzali poměrově, tak pravděpodobně Roudnice se svýma 598, Louny pouze 63, Františkovy Lázně taky 61 jenom, no, tam jsou vymlácený už, takže to tady bude probíhat asi ještě tuhý boj a já to budu se zase nechat někdy puštěný. Já bych to nejradši měl jako, já bych to prokládal nejradši, že bych to měl chvilku puštěný, chvilku pak normálně jako takhle naživo a pak zase chvilku puštěný, zrychlený a tohle, jenže to je strašně, ani se nedokážete představit, jak pitomí na editování, takže to asi neklapne. A budeme to pravděpodobně udělat, že začátek okomentuju, nechám puštěný zase hodinu a půl a pak zase to okomentuju ten závěr. No ale jinak jako zoomovat už tady to je... To je šílený. Chce to menší mapu? Menší mapu! Menší mapu! Ve válce ještě je... Počkej, schválně dáme si diplomacie, vztahy se zahraničím. Oh my god. Jenže to je škoda, že ty vztahy znázorňují vesnice a ne království. No. Ale když Františkovi Lázně válčí tady s těma, tak je to těžký, no. Klatovy, jo, Klatovy jsou na tom, Louny, Hořice, co ten Uherský Brod. A až vyhlásí válku Mohelnici nebo Hranici, tak to bude větší sranda. To bude větší sranda, to bude zase sranda v nějaký další epizodě. Já, hele, víte, co uděláme? Ještě na závěr. Ono to pomůže asi tak na 10 vteřin, ale proč ne? Bum, bum. Ne, nic se nestalo? Tak, ono to trvá, já už jsem to málem dal znova. Přišli jsme o polovinu obyvatel, mě poskočilo hnedka z 5 na 14 FPS, ale ta populace začne zase narůstat okamžitě. Prostě škoda, že tu nejde nějak omezit, jako strop populační udělat nebo něco takového. To by bylo docela dobrý. To by bylo docela dobrý. Nejde to tady v zákonech světa? Počkej, abych se neuklikl znova. Bytosti. Stárnutí bytosti mohou zemřít na stáří. Ano, prosím. Ježíšmarja. Ne, to tady nic takového tady není. Škoda. No, budeme to muset nějak doklepnout. Hele, už teď přibylo 3000 obyvatel za tu chviličku. Budeme to muset nějak doklepnout tohle, to nějak to dodělat. Musíme to přetrpět. Z tohohle videa to bude ale všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.